Násobení číslem 2, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 8 a zároveň menší než 13, vybarvěte žlutě. Vypočítejte co příklady na násobení čeho na násobení dvěmi. Takže se do toho pustíme, ale hm, my bychom si to mohli trošku stížit. Zavřete oči, já vám budu říkat příklady, které tady jsou postupně, a vy je zkuste vypočítat rychleji, než já vám napovím výsledek. Tak jdeme na to. 10 krát 2, 20. 5 krát 2, 10. 7 krát 2, 14. Třikrát dvě, šest. Osmkrát dvě, šestnáct. Dvakrát dvě, čtyři. Jednoukrát dvě, dvě. Devět krát dvě, osmnáct. Čtyřikrát dvě, 8, 6x2, 12. Stihali jste? Pokud ne, tak ještě zapracujte na těch příkladech. Pokud ano, tak si myslím, že už příklady na násobení dvěma zvládáte, ale my bychom neměli zapomenout na tu druhou část úlohy. Větší než 8, takže zjednodušená číselná osa 8 a větší než 8 a zároveň menší než 13. Tak tady si udělám 13 a menší. A tam je napsáno a zároveň, takže čísla, která se nacházejí mezi. Takže co se tam nachází? Devítka, desítka, jedenáctka, dvanáctka. Tak, ale devítku a jedenáctku tady určitě nenajdeme, protože to nejsou násobky čísla. Dvou najdeme jenom desítku a dvanáctku. Hledám desítku, hledám dvanáctku. Výborně. Pro jistotu se podívám na řešení. Ano, mám to správně. Takže příklady na násobení dvěma umíme. Žluté najdeme. Tak se do toho puste.